tu nekonečnou lásku, kterou k tobě choval. A ty se můžeš vzdát všeho, co ti brání k němu přijít. A já ti chci říct, že Boží láska se projevila skutkem, tím, že Ježíš za tebe umíral na kříži. Lidé často mluví o lásce, ale jsou to často jenom slova. Ale Ježíš tě miluje opravdovým skutkem. On to vykonal na kříži před 2000 lety. A chceme ti říct, že v Ježíši je záchrana i pro tebe. Kompletní rekonstrukce tvého života. Bůh si dá čas a prostor, aby to s tebou mohl udělat. Aby tě mohl provést vítězně tvým životem. A ten Ježíš na kříži zvolal, je dokonáno, je to dokonaný, je to hotový. A my k tomu nemáme co dodat, protože Ježíš to dokončil úplně. A ty k tomu můžeš říct jenom pravda. Je to tak, já to přijímám, já to akceptuji. Já se s tím ztotožňuji, já to miluju. A my milujeme Ježíše, toho, kdo za nás zemřel a vstal z mrtvých. My ho milujeme celým svým životem a chceme ho milovat i skutkem, nejenom slovem. A ten skutek je, že vám o něm říkáme, o tom Ježíši, který byl za vás ukřižován, který trpěl za hříchy celého světa. A tenhle Ježíš se dnes sklání k tobě. On tě chce pozvednout, on tě chce naplnit Duchem Svatým. On chce z tebe udělat úplně nového člověka, naplněného Boží láskou. Jeho láska je nekonečná. Jeho láska se k tobě sklání a chce tě úplně naplnit a prostoupit tebou, aby si poznal, že Bůh je živý, že on kraluje na věky věků i v tvém životě. Víte, lidé věří nesmyslům. Lidé věří nesmyslům. A jeden z těch nesmyslů je, že po smrti nic není. Je to absolutní nesmysl. Protože po smrti je buď nebe nebo peklo. A ty se už tady na zemi můžeš rozhodnout, zda přijmeš nebe nebo peklo. Už teď můžeš udělat ten krok a vzdát se svých falešných postojů a myšlenek, který tě brání přijít k živému Bohu, Ježíši Kristu. Ano. Ježíši, my jsme tady, sledujeme tě. Řekni Ježíš. Co? Ježíš. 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 Jo. Ježíš! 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 Pán pánu a král králu, který se k tobě sklání, aby si ho poznal, ačkoliv je nejvyšší, chce a touží po tobě, aby si poznal jeho lásku. A tahle láska je tady pro tebe. Oni se to modlí. Jo, my se pomodlíme. Chodí, bo to už lepší.
Není to 100%. Chodí! Je to lepší. Je to lepší. On chodí! Je to lepší. To odchází. Zrovnej se, buď uzdraven, jménu Ježíše Krista úplně a prostě jménu Ježíše. No je lepší, chlapi. Ne, fakt díky, jo, nevím, jak to děláte, ale... Víme, to děláme. To dělá Duch Svatý, Bůh to dělá. Ale... Odkáží to, no. Já jsem si myslel, že to je jako sranda, tyhle. A říkám, jdu to zkusit. A tyhle, pak funguje ty vole. Je tak. Jakože není to, cítím to, ale mnohem méně. Mnohem méně, jo. Fakt dobrý. Myslíš, že to bude? No, sláva Bohu. Radku? Necháme ještě Alexe nemluvit. Jasně. Tady ještě si něco natočím, než nám to pojede. Do kolik hodin? No nevím, kdy nám to jede. Ale aby jsme dojeli do 11:30 aspoň. Na ráno ve 4 stávám. A budeme na zářit do rána. Mě spasil svou milostí, otevřel mi své království, na mé říchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Bůh mě spasil svou milostí, otevřel mi své království, na mé říchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Bože, jsi láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mi, jsi mou spravedlností, jsi cesta má, na které tě nalézám. Můj duch já sám, má duše tě velebí. Bože, jsi láska má, jsi věčná spása má, jsi štítem mi, jsi mou spravedlností, jsi cesta má, na které tě nalézám. Můj duch já sám, má duše tě velebí. Bůh mě spasil svou milostí, otevřel mi své království, na mé říchy.